Ale mě ještě netoč! Ono jsou normální. Že? Já si taky, ale... Počkej, jaká linda. Tam prostě dojde a řekni mu to. Ježišmarja, to jsi na mě. Počkej, tam můj spolužák, ty jsi řekla jemu. Dej mi inteligentní brýle. A půjde to jinak, řekneš mu to, prosím. Ale piča, je úplný šlin, vole. No co? Ona už jde. Já bych mu zase musel rozbít hubu a to se mi teda moc nechce. Jo, tak běž. Běž. No dobré, ale hned podělej mu to řeknu. Ano. Tam dělej, Andrej. Jdi tam a neruš. Počkej, to nahraju. Ti tak to nechce. Piča. Zapravdu, jak naši dělej. No tak projel na autobus. Kde je, vole? Kam šla? No nevím. Padej! Dělej! Dělej, jdi tam. Ano, proč nejdeš víc? Ahoj! Zdar. Prostě já si tě málem kupla. Ona mi kupla moje. Jo, nejvíc. Je to ale taky mega nejvíc sluší. No, Hodně tak jo. aspoň, ale. Tak počkej, ti vyfotím.